Česká televize uvádí francouzský dokument Svatá kaple v Paříži. V samém srdci justičního paláce v Paříži se nachází svatá kaple. Okouzluje krásou architektury i neobyčejným příběhem své historie. Zvláštní středověká stavba je obklopena budovami z 19. století. Může vyvolávat úžas i probouzet nepochopení. Kolem ní se rozkládá justiční palác. Kaple nemá přímý vchod z ulice, a tak by ji někdo mohl i přehlédnout. Ačkoliv to není stavba nijak rozlehlá, je to jedna z nejnavštěvovanějších památek ve Francii. Abychom lépe pochopili její význam, musíme se vrátit v čase a zařadit ji do kontextu středověké Paříže 13. století. Palais de la Cité, středisko královské justice a sídlo finanční administrativy země, první sídlo francouzských králů. Palác se rozkládal v celé západní části ostrova Cité. Na opačné straně ve východní části ostrova bylo sídlo moci duchovní se slavnou katedrálou Notre Dame. Mezi palácem a katedrálou, zastupujícími světskou a duchovní moc, se po ostrově rozbíhaly blátivé, zalidněné uličky. Domy tu byly úzké, postavené ze dřeva na kamenných základech. Jejich typické trojúhelníkové štíty směřovaly do ulic. Početná populace mohla využívat duchovních služeb asi 20 kostelů a kaplí. Nejprestižnější kaple ale stála odděleně. Ludvík IX., budoucí Ludvík svatý, ji nechal postavit v polovině 13. století ve vlastním paláci. Cesta do kaple vede přes Květnové náměstí naproti Rue de la Draperie. Nádvoří získalo své jméno díky zvyku sázet každý rok 3. květnovou neděli vysoký strom, oslavující požehnání nového ročního období. Trojstranné schodiště vede na Galerie de Mercier. Byla vytvořena přímo pro krále, aby mohl přejít ze svých královských komnat rovnou do horní kaple. Svatá kaple je mistrovským architektonickým dílem. Její sláva předčí všechny církevní stavby ve Francii. Původně měla kaple navržená Ludvíkem svatým pouze jediný účel – přechovávat Kristovu trnovou korunu. Král ji koupil v roce 1239 od byzantského císaře za obrovskou částku 139 tisíc liber. To odpovídalo polovičnímu měsíčnímu výnosu ze všech královských statků. Tehdy to byl jediný příjem koruny. O pár let později získala Paříž z Konstantinopole ještě další relikvie, mezi nimi i úlomek z kříže. Celkem 22 relikvií z umučení páně učinilo ze svaté kaple záštitu francouzského strážce monarchie. Mezi 13. a 16. stoletím bylo podle pařížského mistrovského díla postaveno dalších 10 svatých kaplí. Francie měla v polovině 13. století téměř 15 milionů obyvatel a byla tak nejlidnatějším, nejbohatším a nejvlivnějším královstvím středověké Evropy. Ludvík sledoval cíl politický i duchovní.
Přípravy na jeho první křížovou výpravu vrcholily. Chtěl z Paříže, tehdy měla již téměř 200 000 obyvatel, učinit centrum křesťanství. Budova je dvoupodlažní, přesně jako kaple postavená pro Karla Velikého kolem roku 800 v Aix-la-Chapelle. Obě podlaží jsou stejně veliká, ale sloužila různým účelům. Spodní část se používala jako farní palácová kaple a byla přístupná královým sloužícím. Silné zdi tvořily základnu pro celou stavbu. Tlaky středové klenby odvádí množství sloupů s malými obloukovými pilíři. Tím se zabraňovalo jakémukoliv vychýlení zdí. Na západní fasádě je velký dvoupatrový portikus s masivním opěrným systémem. Vede ke dvěma portálům kaple. Horní část portiku spojovala královské komnaty s horní kaplí, kde byly uchovávány vzácné relikvie. Do horní kaple mohl vstoupit pouze král, jeho nejbližší rodina a vybraní hosté. Úzké točité schodiště, které dnes slouží jako vchod do horní kaple, bylo určeno pouze pro služebnictvo. Současně vedlo i k varhanám a na atiku. Na severní straně kaple stála dnes již neexistující malá tříposchodová stavba, ve které se nacházely dvě sakristie a pokladnice svaté kaple. Samostatné schodiště pak vedlo do třetího poschodí. Tam byl cenný královský archiv. Přesné datum začátku stavby zůstává utajeno. S jistotou známe jediné datum. Kaple byla formálně vysvěcena 26. dubna 1248. Horní kaple je zasvěcená svatému kříži, dolní pak Panně Marii. Ke stavbě tohoto architektonického skvostu bylo zapotřebí 4 až 6 let. V žádném dokumentu není zmíněno jméno hlavního architekta. V 16. století se v této souvislosti objevilo jméno Pierre de Montreuil, který pracoval na katedrále Notre Dame. Zdobné štíty nad okny a další detaily napovídají, že by se na stavbě mohli podílet dva architekti, kteří pracovali na katedrále v Amiánu. Robert de Lizarche a Thomas de Cormon. V polovině 19. století architekturu kaple ovlivnil myšlenkový proud navracející se ke gotickému stylu. Během revoluce a císařství byla kaple několikrát přestavěna. Trvalo 25 let, než jí byla navrácena její původní nádhera. Zásluhy si připsali architekti Diban, Lassis a Boswilwald. Pohled zvenčí dává tušit uspořádání celé stavby. Masivní základy nesou štíhlou konstrukci horního podlaží. Strohost spodních zdí narušují otvory, jimiž k dolní kapli proniká světlo. Výškově tato okénka korespondují s klenbou. Mohutné zdivo odlehčuje obruba z listoví, obklopující stěny a pilíře. Ta je ve výšce podlahy horní kaple. V této kapli jakoby neexistovaly zdi. Jsou nahrazeny skleněnými plochami. Široké a silné opěrné pilíře dodávají celé stavbě dynamiku a rytmus. Díky charakteristickým prvkům gotické architektury působí kaple vyváženým dojmem. Jasná vertikála pilířů, zbavených veškeré výzdoby, jakoby vytvářela protiváhu lehkosti oken. Jsou na nich rozmístěny jemné, kamenné a železné sítě. Kontrast je zmírněný vrcholem oken. Vybíhající štíty a jehlanovité zakončení pilířů znovu nastolují rovnováhu. Dodávají stavbě vnitřní harmonii. Opěrné pilíře, které jsou četnější kolem apsidy, jasně ukazují, že architekt volil cestu převedení všech nosných prvků vně stavby.
Uvnitř tak vytvořil dojem větší jednoty. Mezi dvěma pilíři byla ve 14. století přistavěna malá oratoř, navazující na horní kapli. Balustráda s motivem královských lilií a velkým písmenem L byla pravděpodobně přidána až v 16. století za vlády Ludvíka 12. Jednu ze soch ve výklenku lze snadno rozpoznat. Je to sám svatý Ludvík, držící relikviář s kusem kříže. Celou stavbu korunuje 55 metrů vysoká věž, symbolicky završující vertikálu kaple. Od chvíle, kdy byla kaple postavena, to byla už pátá věž. Postavili ji v 19. století. Královské lilie, zdobící předchozí věž, byly důvodem jejího zničení během francouzské revoluce. Na spodní části současné věžičky stvárnil sochař Geoffroy Deschamps 12 apoštolů. Tváře některých z nich byly vytesány podle podoby hlavních architektů, kteří se podíleli na obnově kaple v 19. století. Tvář svatého Tomáše, ochránce architektů, je stvárněna podle Jeana Baptista Lassise. Nad bohatě zdobenými štíty nesou andělé nástroje umučení páně a troubí na trubky. Byly tu umístěni jako připomínka sepětí mezi lidmi a královstvím božím. Na vrchol apsidy umístil Geoffroy Deschamps monumentální sochu anděla svatého Michaela. Střecha ukrývá hodinový strojek, díky němuž socha sleduje pohyby slunce. V 15. století za vlády Karla VIII. Přibyla na vnější části kaple další výzdoba, která význam celé stavby ještě umocnila. Vrcholky zastřešující dvě schodišťové věže předávají jasné poselství. Najdeme na nich francouzskou královskou korunu i trnovou korunu Kristovu. V roce 1244 papež dokonce prohlásil, Ludvíka svatého korunoval sám Kristus. Na západní fasádě nás vede velký klenutý portikus k portálu dolní kaple. Tato kaple je zasvěcená Panně Marii. Její socha zdobí středový pilíř. V tympanonu byla původně zobrazena smrt Panny Marie. Během revoluce však byla nahrazena korunovací Matky Boží. Za připomínku také stojí fakt, že sochy, které tu můžeme vidět dnes, byly vytvořeny až v 19. století, kdy nahradily původní poškozené originály. Všechny portály pocházejí z doby rekonstrukce kaple. Na spodní zdi se střídají motivy královských lilií s kastilskými věžemi jako odkazy na Blanku Kastilskou, matku Ludvíka svatého. Ta se stala během synovy první křížové výpravy regentkou Francie. Celou kapli zdobí heraldické motivy. Při vstupu do dolní kaple vás okamžitě ohromí kontrast mezi strohostí vnější části stavby a barevnou polychromií její vnitřní výzdoby. Pro obyčejný kámen tu nezůstalo žádné místo. Vše je namalováno a vymodelováno s velkou pečlivostí. Strop je tu poměrně nízko. Dovnitř neproudí mnoho světla. Dolní kaple připomíná kryptu. Přesto ale působí elegantně a vyváženě. Půdorys je prostý. Kaple se skládá z hlavní lodi o šířce 6 metrů a ze dvou úzkých bočních lodí vytvářejících ambit. Jsou tu čtyři pole a sedmiboká apsida. Klenba je ve výši pouhých 6,5 metru, a to proto, aby mohla být podlaha horní kaple ve stejné úrovni jako královské komnaty. Tento specifický požadavek si vyžádal zvláštní řešení stropu dolní kaple. Jak vyklenout nízký a úzký prostor? Pokud by tu bylo jediné klenutí, musely by se oblouky spustit až na úroveň podlahy a na úkor prostoru.
Architekt se proto rozhodl rozdělit kapli do tří lodí. Sloupy na každé straně odvádějí tíhu klenby. Tlak středové klenby drží malé vnitřní obloukové pilíře. Je to elegantní způsob posílení konstrukce. Aby se architekti vyhnuli pocitu omezení, dali si záležet na propracovanosti a štíhlosti tvarů. Klenební žebra jsou provedena pečlivě, v horní části vytvářejí dojem hvězdy. Přímo pod nimi je všech 140 sloupů dolní kaple vyzdobeno těmito ornamenty a motivem listový. Vytvářejí viditelný kontrast k vertikalitě sloupů. Střídají se červené sloupy s věžemi Kastýlie a modré s královskými liliemi. Slepé arkády dodávají stěnám rytmus, oživují je. Opěrný systém je pečlivě vymodelován. Působí lehkým, nenásilným dojmem. Následkem povodně v roce 1690 utrpěla malířská výzdoba rozsáhlé škody. Vidět je pouze jediná scéna zvěstování, která byla ve 13. století namalovaná přímo na zeď. Nachází se přímo nade dveřmi do dřívější sakristie. Restaurátoři v 19. století pracovali bez dobových záznamů, proto museli vytvořit nový cyklus pro vitráže do oken. Při dokončení restaurování použili výmalbu s červenou, modrou a zlatou barvou. V apsidě dolní kaple můžeme najít sochu Ludvíka svatého, vytvořenou podle originálu ze 14. století. Připomíná, že zakladatel tohoto místa patřil k nejslavnějším králům středověku. Ludvík IX. Svatý byl kanonizován v roce 1297, pouhých 27 let po své smrti. Chtěl vést své království ke zbožnosti. Příkladem byl jeho vlastní život, celé zasvěcený Kristu. Křesťanský rozměr, život plný odříkání a sebeobětování. To z něho vytvořilo vzor pro další panovníky. Postřehnete zde smysl pro rovnováhu a lehkost. Klenby s královskými liliemi, iluzorní malba drapérií za slepými arkádami, medailony 12 apoštolů, heraldické motivy na sloupech. Poutavé pozlacení působí přepichově. Připravuje dnešního návštěvníka na to, co zhlédne v horní kapli. Ludvík svatý mohl do horní kaple vcházet přímo ze svých komnat. Portál pod horním podlažím předsíně předznamenával to, co všechno lze spatřit uvnitř. Během revoluce byly původní sochy zničeny. Záznamy z 18. století a několik starých tisků umožnili sochaři Geoffroya de Chaumont vytvořit věrné kopie. Středový pilíř zdobí žehnající Kristus, držící levou rukou zeměkouli. Má ukázat, že pouze on je jedinou cestou k duchovnímu obrození. Ego sum ostium, já jsem brána, říká Ježíš Kristus v Evangeliu podle svatého Jana. Kdo skrze mne projde, bude spasen. Vstání z mrtvých je znázorněno na dolní Římse. Svatý Michael tu váží duše. Ďábel se snaží naklonit jazyček vah ve prospěch zatracení. V tympanonu je znázorněn trůnící Kristus. Ukazuje svá zranění. Panna Marie a svatý Jan Křtitel klečí za dvěma velkými anděly, kteří nesou nástroje umučení. Geoffroya de Chaumont se při této práci inspiroval hlavním portálem katedrály Notre Dame. Znázornění nástrojů umučení páně je tu v souladu s posláním uchování a uctění svatých relikvií. Ve spodní části jsou basreliéfní sochy biblických scén. Spojují téma původu lidského rodu s tématem jeho konce.
Nalevo vidíme stvoření. Noémův příběh. Uvnitř nás překvapí barevné jiskření a světlo, jako by tu neexistovaly žádné stěny. Tenhle až fyzický zážitek zanechá v mysli hluboký otisk. Stěny jsou nahrazeny skleněnými plochami. Jak dokázal architekt dosáhnout dojmu takové lehkosti? Jedinou pevnou plochou je klenba, jako by ji podpíralo jen množství štíhlých sloupů kolem oken. Ve skutečnosti ale návštěvník nemůže vidět všechno. Gotická architektura byla v polovině 13. století na svém vrcholu. Žádná jiná stavba nedokázala tak dokonale nahradit stěny obrovskými okny. Na rozdíl od dolní kaple, tady naše oko nespočine na žádných sloupech. Horní kaple byla navržena v prostém stylu. Je to prostor 10 metrů široký a 55 metrů dlouhý, pouze jediná loď. Její klenba je ve výšce 15,5 metru. Všechny nosné prvky byly převedeny do exteriéru. Viditelné sloupy jsou zakončením mohutných vnějších podpůrných systémů. Nosná hmota opěr je chytře ukrytá. Přitom je dostatečně silná na to, aby udržela celou klenbu a tyku, včetně věže. Křehkost skleněných oken je dodnes záhadou. Jsou 15,5 metru vysoká a jejich obrovské plochy rozdělují pouze tenké sloupky. Přesto jsou odolná proti tlaku větru. K zajištění kamenného zdiva slouží dvě kovová táhla, lemující horní kaply v její polovině a pak v horní části lomených oblouků. Soudržnost stavby zajišťují ještě další kovové prvky ukryté v atikách. Dlažba horní kaple byla vytvořena v 19. století. Spodní zeď slouží proskleným oknům jako základna, zdobí ji slepé arkády. Ve stěnách lodi horní kaple jsou vyhloubeny dva výklenky. Během bohoslužby v nich seděl královský pár. Královské lilie zdobí místo pro krále na severní straně, kastelské věže pak královnin výklenek na straně jižní. V rozích vidíme anděly, jak zpoza mraků rozprostírají svoje křídla. Někteří nesou korunu, jiní kadidelnici. Všichni oslavují mučedníky znázorněné ve tvarech čtyřlístků. Scény mučedníků zobrazené ve 44 čtyřlístcích doprovázejí relikvie umučení páně. Jsou jejich svrchovaným vzorem. Medailony jsou už dost poškozené, ale můžeme rozpoznat například umučení svatého Sebastiána, stětí svatého Denise nebo umučení svatého Bléze. Když se pozorně podíváme, zjistíme, že výzdoba slepých arkád ukrývá další tajemství. Několik stovek sloupů odhaluje lásku k přírodě. Zhmotnila se v každém lístku. Bodláky, dubové listí, peliněk, pryskyřičník. Můžeme najít dokonce i výhonky chmele a růžové keře. Tu a tam vidíme zobající ptáčky, nebo na nás z listoví vykouknou ještěrky. Tyto až dojemné přírodní motivy nemají nic společného s teologickým posláním celé stavby. Jsou svědectvím vztahu sochařů k živé přírodě. Třinácté století tak chtělo zmírnit odmítavý postoj k hmotnému světu. Proto byly přírodní motivy vítány. U některých zvířat dokonce můžeme postřehnout i jemný úsměv.
12 soch stojících proti pilířům propojuje pozemský svět a svět nebeský. Stojí mezi přirozeným přístupem k životu a téměř mystickým zamyšlením vitráží. 12 apoštolů symbolicky spojují duchovní pilíře církve s reálným opěrným systémem budovy. Náboženský symbolismus existoval již ve 12. století. Ve svaté kapli se ale takto projevil poprvé. Všichni nesou kola se symbolem kříže jako vyjádření spojení s posláním stavby. Obřad zasvěcení spočíval v očištění budovy tím, že se na 12 pilířů kostela namalovalo posvátným olejem 12 křížů. Tady jsou kříže přímo spojeny se zobrazením 12 apoštolů. Apoštol stojící proti pátému pilíři v severní části se pod mohutnými vousy lehce usmívá. Přes boky mu splývá tunika. Její drapérie působí jemným plastickým dojmem. Na portálech katedrál jsou apoštolové často zobrazováni, jak obklopují Krista. Výzdoba uvnitř používá tento motiv mnohem účinnějším způsobem. Postava Krista je tu nahrazena svatými relikviemi umučení páně. Může tak být přítomen mezi svými následníky. 22 svatých relikvií se uchovávalo v obrovském relikviáři pokrytém stříbrem a mědí. Dosahoval skoro 3-metrové délky a působil jako miniaturní chrám. Byl umístěný na podstavci, jehož tvar připomínal samotnou svatou kapli s dvěma podlažími a dvěma menšími točitými schodišti. Myšlenka takového způsobu uchovávání relikvií nebyla nová. Novinkou ale bylo vystavění relikviáře jako palácové kaple. K uctívání svatých relikvií se shromažďovala celá kongregace. Jak se ale mohl takový obřad odehrávat, když měl do palácové kaple přístup pouze král a jeho rodina? Odpověď nám možná poskytne dokument z 15. století. Křesťané nemuseli chodit až do horní kaple. Stačilo, když se shromáždili na nádvoří paláce. Spodní část osového okna se otevřela a celý relikviář se otočil tak, aby ho z okna mohl vidět každý, kdo byl na nádvoří. Dnešní návštěvník však má tu výsadu, že může vystoupat do horní kaple a vnímat stejnou krásu, jakou mohl obdivovat Ludvík svatý. Jednolitá hmota obrovských oken s vitrážemi, pokrývající plochu o velikosti 600 metrů čtverečních, návštěvníka pohltí do skleněné klece plné světla a barev. Stěny jakoby zmizely a přenechaly prostor skleněné ploše, která v 1113 výjevech, rozvržených do tří celků, vypráví ty nejdůležitější biblické příběhy. Prorocký cyklus v apsidě, historický cyklus v hlavní lodi a cyklus apokalypsy v rozetě. Všechna okna jsou 15 metrů vysoká a 4,5 metru široká. Jsou rozdělena do dvou nebo do čtyř oblouků, oddělených od sebe tenkými sloupky. Výjevy jsou propojené a na místě drží díky výstužím vykovaným v různých formách. Ve spodní části oken jsou iluminované výjevy dobře čitelné. Vzhledem k výšce oken a malému měřítku je však poslední třetina výjevů pouhým okem prakticky nesrozumitelná. Proč umělci nepřizpůsobili měřítko? To je opravdu záhada. Zvlášť, když uvážíme skutečnost, že tento typ církevních staveb vždy používal obrazy k určitým vzdělávacím sdělením. Téměř nikdy nešlo jenom o výzdobu. Skrývá snad kaple ještě nějaké další poselství? Vraťme se nyní k prvnímu dojmu, který uchvátí každého návštěvníka horní kaple. Obklopen barvami je pohlcen jiskřivostí světla a nechá se snadno unést. Světlo procházející vitrážemi uchvátí duši každého
a vede ho z materiálního světa do spirituální dimenze. Já jsem světlo světa, říká Kristus v Bibli. Ve svaté kapli je světlo jasným znakem přítomnosti Boha. Podle středověkých myslitelů však nejde jenom o denní světlo, ale také o barvy. Svatá kaple je tak skutečným vyobrazením jednoho citátu z Bible. Nebeského Jeruzaléma. V 21. kapitole knihy Zjevení je popsáno vidění svatého Jana. Je v něm město postavené ze zlata, zářící jako drahokam. Zdi tohoto města jsou zdobeny jaspisy, safíry, smaragdy, topasy, chryzolity a berily. Toto vyobrazení nebeského Jeruzaléma je poetickou představou ráje. Světlo a krása však mohou takto existovat pouze tehdy, pokud nejsou samoúčelné. Ipso ordo est pulcher, v řádu samém je krása. Tato věta Alexandra de Al, profesora filozofie na Pařížské univerzitě, se na svatou kapli dokonale hodí. Není to krása, která je tu cílem. Tato krása je součástí řádu. Po zvířatech v listoví, po apoštolech šířících poselství Boží, po Boží přítomnosti zprostředkované relikviemi umučení Páně, nebeský Jeruzalém znamená konec historie světa. Nebeský Jeruzalém můžeme vidět například ve scénách s Ezechielem, ve výjevech na baldachínu, nebo na podstavci. K dokonalosti jej dovedlo spojení dokonalé architektury a jasné a barevné odlehčenosti vitrážových oken. Svatá kaple nemá obdoby s takhle dokonalým poselstvím světla. Jak řekl Jean de Jandán, kněz sloužící v kapli v roce 1323, objevit horní kapli je jako vstoupit do jedné z nejkrásnějších komnat na nebesích. Vitráže. Horní kaple je se svými 15 skleněnými stěnami a obrovskou rozetou na západní straně jednou z nejdokonalejších ukázek umění vitráží ve Francii. 1113 malovaných tabulek zobrazuje množství zásadních výjevů ze Starého i Nového zákona. Hlavní ideou spojující tato vyobrazení bylo uctění umučeného Krista. V kapli byly uchovávány nejcennější svaté relikvie. Příběhy jsou rozdělené do dvou ikonografických cyklů. První je prorocký, odehrává se na oknech v apsidě, kolem středového okna, pojednávajícím o samotném umučení. V hlavní lodi je druhý historický cyklus, vyprávějící starozákonní příběhy židovského národa. Odkazuje přitom na některé knihy, od knihy Genesis až po knihu Zjevení. Samostatné okno je věnované uctívání trnové koruny. Tím, že k biblickým příběhům připojil současnou událost, se francouzský král zařadil po bok izraelských králů a vzal na sebe poslání dovést lidstvo až do konce světa. Tomuto námětu je věnovata. Všechna okna jsou 15 metrů vysoká a kamennými sloupky rozdělená do dvou nebo čtyř oblouků. Nad nimi je tympanon složený z malé rozety se 6 listy a 2 čtyřlístky nebo pouze se 3 trojlístky. Výroba skleněných vitráží probíhá v několika stádiích. Šlo o zobrazení zamýšleného poselství. Umělec nejprve namaluje skicu, poté ji převede do návrhu v životní velikosti. Rozkresluje kompozici obrazu, volí barvy.
Podle tohoto nákresu se staví dohromady kousky skla. Modrá vzniká z oxidu kobaltu. Červená a zelená z oxidu mědi. Mangan dá fialovou, antimon zase žlutou. Na detaily postav, které celý obraz oživí, byla použita šedá barva. Náhle vystupují obličeje i záhyby šatů. Skleněná tabulka se po malbě vypálí, aby se barvy zafixovaly. Jednotlivé kousky s vyobrazenými scénami pak k sobě byly připojeny olověnými tyčkami. Aby velké okno dobře drželo na svém místě, bylo připevněno speciálními výstuhami ukotvenými ve zdivu. Každá scéna se odehrává na pozadí dekorativní mozaiky, skládá se buď z červeno-modré šachovnice nebo z heraldických motivů. Účelem skleněných stěn bylo povznést duši směrem k Bohu. Okna proto musíme číst horizontálně, zleva doprava a odspoda vzhůru. Uctění svatých relikvií Umučení Páně bylo hlavním posláním celé stavby. Proto začínáme s prohlídkou vitráží v hlavní lodi, přímo za relikviářem. Vitráž o Umučení Páně je umístěna v apsidě, v samém srdci prorockého cyklu. Tato vitráž obsahuje 57 výjevů, které prostřednictvím detailů z týdne umučení vyprávějí příběh o oběti, jež spasila lidstvo. Celý příběh hebrejského lidu, o němž se více dozvíme v historickém cyklu, dává smysl jen pokud známe poselství této vitráže. Bůh prostřednictvím Krista osvobozuje člověka od smrti a dává naději na lepší život v dalším světě. V první části vitráže nesou čtyři andělé nástroje umučení. Kříž, trnovou korunu, hřeby a kopí. Následují výjevy zobrazující nejpodstatnější události umučení, stvárněné v dobře srozumitelných čtvercových rámečcích. Na počátku příběhu je poslední večeře. Uprostřed vidíme Krista, kterého lze snadno rozpoznat podle svatozáře ve tvaru kříže. Natahuje ruku k Jidášovi, jehož zlé úmysly symbolizuje zelená nestvůra zírajícímu do obličeje. Jidáš má na sobě žlutou tuniku. Žlutá je barvou zrady. V dalším výjevu se zrádce oděný do žlutých šatů chystá k činu. Políbí Krista a nechá ho zatknout vojáky. Tyto pozoruhodné scény ve spodní části byly restaurovány v 19. století. Tři oblouky rozčlenují výjev bičování. Uprostřed je Kristus připoutaný ke sloupu. Červený podklad předjímá krev, která bude prolita. V další scéně sedí se svými katy, kteří zneužili jeho postavení a vložili mu na hlavu potupnou trnovou korunu. Stejnou kompozici pak umělci použili v dalších polích pro zobrazení korunovace. Téma korunovace je obzvlášť důležité pro pochopení politického a náboženského poslání Ludvíka svatého. Výjev ukřižování a snímání z kříže je zobrazen ve dvou středových polích. Horní část kříže je na samém vrcholku kompozice zmenšena. Celý obraz je pečlivě rozdělen tak, aby mohl každý divák soucítit s Kristovou bolestí. Dvě poslední scény pocházející z 13. století jsou umístěny v horní části okna. Vyzařují mnohem větší klid a mír.
Kristus tu vstává z mrtvých. Po pouti s dvěma apoštoly rozlomil chléb a nechal se poznat. Postava Krista je na obraze oddělena červeným oblakem. Ten vyjadřuje božský rozměr. Ruce však zůstávají ve světské rovině. Stejně jako na počátku celého pole, poslední iluminované tabulky zobrazují poslední večeři. Ten výjev ukazuje všem křesťanům, že vzkříšení je cílem duchovního života každého člověka. Je to poselství určené všem budoucím generacím, které se rozhodnou pro víru, aniž by museli Krista vidět na vlastní oči. V levé části středového pole, v severní části apsidy, je okno věnované svatému Janu Evangelistovi a Kristovu dětství. Je tu zachyceno další velké tajemství – převtělení. Zvěstování svedlo dohromady panu Marii a archanděla Gabriela. Uprostřed výjevu je vidět archandělova ruka. Odkazuje na božskou vůli vyjádřenou Gabrielovými slovy. Následující scéna ukazuje navštívení. Panna Maria navštívila svou sestřenici. Stane se matkou svatého Jana Křtitele. Alžběta klade svou ruku na život Panny Marie a cítí pohyby. Této podmanivé scéně dodávají uvolněnější ráz propracované drapérie šatů obou postav. Ve scéně zobrazující narození Krista sedí Josef vedle ležící Panny Marie. I přes špatný stav této vitráže lze rozpoznat Ježíše v modré kolébce, umístěné mezi dvěma oblouky. Vidíme i hořící lampu a červené pozadí. Tato barva, používaná k zobrazení svatozáře či oblouků, vnáší do celé scény rovnováhu, harmonii a jednotu. Svatý Jan Evangelista jako vizionářský autor cyklu o apokalypse je představen s velkými proroky. Společně s částí věnovanou Kristovu dětství je tato část vnímána jako protiváha obrazu o svatém Janu Křtiteli. Je v pravé části středové lodi. Dva svatí Janové završují cyklus o Kristově životě. Jan objevil v Malé Asii několik církví. Císař žárlil na jeho úspěch a tak ho nechal vhodit do nádoby plné vroucího oleje. Janovi se však nic nestalo. I když ho mučili ponořením do modré nádoby plné oleje, zachoval si klidnou tvář. Císař však nemohl vystát jeho kázání a tak Jana poslal do exilu na ostrůvek Patmos. Jan se v doprovodu stráží chystá vyplout. Na ostrově Patmos napsal knihu Zjevení. Barevné zdi za apoštoly představují sedm církví, pro které psal své texty. Poslední vyobrazení Jana. Se sepjatýma rukama se rozhodl ulehnout do hrobu a připojit se k Bohu. Zázračnou atmosféru této chvíle umocňují červené paprsky, přicházející z nebes. V části věnované Izajášovi, jednomu z největších proroků Starého zákona, se postavy na jednotlivých výjevech mění. Napravo ukazují obdélníkové tvary následnictví králů společně s proroky po obou stranách. Jíšajův strom, jedno z Izajášových zásadních proroctví, oznamuje příchod Krista. Z Jíšejova těla vyrůstá strom se jmény všech králů, kteří vládli před Kristem. První je David, hrající na violu. Pak přichází Šalomoun, jeho následovník. Vitráže s těmito výjevy jsou dobře zachované. Tvar větví stromů vytváří motiv svatozáře. Všichni králové tak mohou na modrém pozadí dokonale vyniknout.
Po 14 vládcích je přímo před Kristem znázorněna Panna Maria. Kristus drží knihu a kříž a vztahuje ruku k požehnání. Tento výjev je zakončený 7 holubicemi. Představují 7 darů svatého ducha. Jíšajův strom je hned vedle výjevu zobrazujícího život Kristův. Zdůrazněn je jeho aktuální význam, tedy jednak význam genealogický, ale především prorocký. Levá část znázorňuje příběh proroka. V první scéně Izajáš odsuzuje uctívání modloslužebnictví. To je na vitrážích ve svaté kapli velice častý motiv. Tady opět vidíme Izajáše, který pravou rukou podpírá Krista. Cyklus pokračuje odvážným pojetím zvěstování. Připomíná scénu s Gabrielem a Pannou Marií. Uzavírá Izajášova proroctví. Dokonce se dozvíme i o jeho podivném a krutém konci. Legenda praví, že jeho tělo rozřezali pilou na 2 části v dutém stromě, kde se ukrýval. Příběh svatého Jana Křtitele a proroka Daniela je zobrazen v okně na pravé straně centrální lodi. Výjevy jsou pojaté odlišně. Tvary rámečků, stejně jako mozaika v pozadí, jasně ukazují na to, že první výjev je součástí starého zákona, zatímco druhý je spojen s příběhem proroků. Křest Krista v řece Jordán je další slavný příběh ze života Jana Křtitele. Voda řeky vytváří kolem Ježíšových nohou zvlněnou plochu. Anděl drží jeho rudou tuniku. Poslední výjevy ilustrují tragický konec Jana Křtitele. Všechno to začalo tancem Salome. Ta je v záklonu oblečená do modrých šatů. Salome použila všechno své kouzlo, aby přesvědčila Heroda, sedícího u stolu, aby nechal Jana Křtitele setnout. Janovu hlavu si pak nechala přinést na zlatém podnose. Historický cyklus začíná v hlavní lodi výjevy z knihy Genesis. První kniha Bible se zabývá původem světa a lidstva. Božské dílo dosáhlo svého vrcholu stvořením člověka. Adam a Eva však nakonec snědli ovoce ze stromu poznání. Kvůli neuposlechnutí Božího příkazu byli muž a žena vyhnáni z ráje. Od té chvíle se budou muset oblékat, ale také pracovat. Lidé, kteří žijí odděleni od Boha, mají nelehký život. A to i přesto, že jejich společné kořeny by jim měly pomoci žít ve vzájemné lásce. Situaci dokresluje vražda Ábela, kterého zabil jeho vlastní bratr. Medailon nám připomíná, že hned na prvních stránkách Bible najdeme chaos a násilí. Tato krutost vedla Boha k rozhodnutí smést ze země vše zkažené. Příběh o Noémovi přináší obrodu. Díky Noémově věrnosti Bohu je možné v budoucnu předpokládat lepší vztah mezi Bohem a lidmi. Legenda o arše je znázorněna ve 3 medailonech. První ukazuje stavbu archy. Pak vidíme Noéma, jeho rodinu a zvířata při nalodění na archu. Člun je pevný, vyvolává dojem řádu a míru a dokazuje, že pro nový lidský rod existuje správná cesta. Na rozdíl od tohoto obrazu je výjev o exodu nejlépe zachovanou částí v celé budově. Z 121 scén jich 92 zůstalo neporušených. Exodus je kniha osvobození. Bůh není lhostejný k utrpení lidí. Vybral si Mojžíše, který je měl vyvést z otroctví a dovést do země zaslíbené. Bůh se mu zjevil na hoře Sinaj v hořícím keři. Mojžíš si v pokoře zul boty, aby prokázal úctu místu, kde se zhmotnila Boží přítomnost. Po několika morových ranách, které Bůh seslal na Egypt,
faraon svolil s odchodem hebrejského lidu z Egypta. Poté přichází překonání Rudého moře. Čtyři výjevy, všechny ze 13. století, nám umožňují sledovat slavný příběh. Mojžíš nechal svou bílou holí rozestoupit moře. Pak se přihnala faraonova armáda, která Židy pronásledovala. Mojžíš moře opět zavřel. V poslední scéně je vidět množství barev. Uprostřed si můžeme všimnout kusu kola. Je jasné, že celou armádu pohltilo moře. Okno s příběhem o svatých relikvích tvoří svým způsobem výjimku. Je nutné jej číst jinak. Sice také z dola nahoru, ale tentokrát jsou části příběhu zobrazené do různých směrů. První se čte zleva doprava a druhá zprava doleva. Tato změna měla pravděpodobně zdůraznit skutečnost, že příběh v tomto okně zahrnuje i současné události, které prožil sám Ludvík svatý. Je tu představen příběh o svatých relikviích až do chvíle, kdy se trnová koruna dostala do Francie a vítá ji celá královská rodina. Vše začíná u císaře Konstantina, který vyslal svou matku, svatou Helenu, do Jeruzaléma vyhledat kříž. V horní části výjevu se objevuje Ludvík svatý. Píše se rok 1239. Král je i s rodinou na cestě k arcibiskupovi. Chystá se uvítat trnovou korunu, která právě dorazila do Francie. V dalším výjevu stojí král bosý, aby ukázal svou pokoru. Je oděný v modrém s korunou na hlavě. Ludvík svatý a jeho bratr Robert d'Artois nesou svaté relikvie. Znázornění Ludvíka svatého ve vitrážích svaté kaple je velmi odvážné. Najdeme tu i odkaz na Palais de la Cité a řeku Seinu. Tady arcibiskup ze Sans, Guillaume Corny, vítal příchod relikvií. Stojí mezi králem a královnou, pravděpodobně Blankou Kastilskou. Toto odvážné zobrazení Ludvíka svatého při současné události je pojato jako pokračování okna věnovaného knize králů. Ludvík se prezentuje jako rovný se Saulem, Davidem, Šalomounem. Odvozuje tak postavení francouzské monarchie od všech králů ze Starého zákona. Říká tím, že mají jeden společný cíl – dovést lidi ke spasení. Nesmíme zapomínat, že francouzský král nebyl jako ostatní. Díky pomazání se z něj stal královský zástupce Krista. Mezi knihou králů a knihou zjevení vyjadřuje okno pojednávající o svatých relikviích cíl, který souvisí s koncem světa. Obrovská rozeta věnovaná cyklu Apokalypsy je mistrovským dílem sklářského umění ve Francii. Nebyla však zhotovena ve 13. století. Rozeta ze 13. století pojednávala o cyklu Apokalypsy, ale tato rozeta byla vytvořena až v 15. století. Nechal ji zhotovit Karel VIII., aby ji nahradil původní rozetu. Dochované záznamy a datum královské objednávky nám dobu vzniku díla potvrzují. V hlavní lodi převažovala červená a modrá barva. Tady převládá stříbřitě žlutá, která byla objevena ve 13. století. Najdeme tu i několik tahů jasně červené, která dodává celku světlejší vyznění. Kruhový tvar rozety, která má téměř 9 metrů v průměru, je symbolem nekonečna. Téma apokalypsy bylo často zpracováno na západních průčelích kostelů. V pojetí středověkých myslitelů se mělo posledním dnům světa dostat také posledních slunečních paprsků. Všechno se zbíhá v tomto oku. Tady se vše spojuje. Začínáme v poledne, přímo nad samotným okem. Pokračujeme ve směru hodinových ručiček ve dvou kruzích tvořících spirálu. Ikonografie je tu věrná biblickým textům. Přes svůj obsah, který se může zdát tragický a zneklidňující,
nám předává jasnou zprávu o naději. Svatý Jan popisuje svá vidění a ta dávají smysl příběhu celého lidstva. Uprostřed vidíme lehce se usmívajícího Krista jako zdroj zjevení. V řečtině slovo apokalypsa znamená poučení. Ústy mu prochází meč se dvěma břity, představující slovo Boží, jež dokáže oddělit dobré od zlého. Sedm zlatých lamp kolem něho představuje sedm asijských církví, pro které byl text napsán. Tito křesťané by neměli ztrácet naději, a to i přes perzekuce ze strany císaře Domiciána, ke kterým docházelo kolem roku 90. Číslice 7 se ve zjevení svatého Jana opakuje 54krát. Je to skutečně symbolické číslo. Stělesňuje vždy ideu celku. Text se obrací na církev obecně, na všeobecnou církev v prostoru i v čase. Svatý Jan na základě svých vidění padá na zem k nohám Syna člověka. První kruh pojednává o tématu 24 starých mužů. Tito patriarchové starého zákona představují společně s 12 apoštoly veškerý boží lid. Vzhlížejí k Bohu, který jednou rukou žehná a ve druhé ruce drží knihu zapečetěnou 7 pečetěmi. Kniha je zavřená, protože lidé ještě nejsou připraveni ji pochopit. Může ji otevřít pouze Kristus. V dalším kruhu je již kniha otevřená. Můžeme si přečíst nápis Betus Testamentum et Novum. Starý a nový zákon. Kristus se tu objevuje jako beránek, držící prapor vzkříšení. Skrze jeho smrt a jeho vzkříšení je tím jediným, kdo dává smysl písmu svatému a také osudům lidstva. Rozlomení prvních 4 pečetí vyvolává 4 jezdce, kteří budou šířit válku, hlad a smrt. Nejpůsobivějším jezdcem je tu jezdec 4. Je oblečen v bílém, představuje smrt, prchá z pekla. To je znázorněno zelenou rozšklebenou tlamou. Je ozbrojen kopím a mává zmijemi. Při rozlomení 7. pečeti je slunce obklopeno černými paprsky, měsíc je rudý. Můžeme začít číst poslední velký kruh. Boží hněv roste. 7 andělů dostalo 7 trubek, aby oznámili konec světa. Každá trubka ohlásí nějakou katastrofu. Při zvuku 5. trubky začnou z nebe padat hvězdy. Vytvoří jámu, z níž vylézají nestvůry s lidskou hlavou. Uprostřed všeho toho neštěstí můžeme spatřit ženu s bohatou korunou, obklopenou sluneční svatozáří. V náručí drží dítě. Představuje církev, jejímž stvárněním je Panna Maria.